Bezvadně zvládnutá organizace ze strany pořadatelů, ale také úspěch domácích. Tak by se dal zhodnotit sobotní turnaj mladých fotbalistů. Jedná se o turnaj s názvem O pohár starosti města Břeclavi. Je to turnaj určený pro kategorii U8, ročník 2008 a mladší. Turnaj se zúčastnilo celkem 14 týmů. Máme tady týmy z Česka, Slovenska a Rakouska. Turnaj se zúčastnilo cca okolo 140 hráčů. Hrálo se na dvou hřištích 1x 15 minut a počet hráčů byl 4+1. Břeclavští si vedli v průběhu celého turnaje velmi dobře. Dneska odehráli kluci tři zatím zápasy, velmi těžké zápasy, mají výhru, prohru, remízu, takže zatím okusili všechny možné varianty, takže věřím tomu, že na dnešním turnaji ještě toho hodně ukážou. A také ukázali. Ze 14 týmů skončili na 6. místě a nechali za sebou třeba brněnskou Zbrojovku, žákovské týmy slovenských prvoligových klubů, ale také blízký Hodonín. Celý turnaj vyhrála brněnská Sparta před Vyškovem a Žďárem.